den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. A ano, vím to. Bylo to hodně dlouho, než jsem udělal nějaký nový video. A zkusím vám to tímhle vynahradit, že tohle je trošku nová hra na Robloxu. Je to hororovka, řeknu to takhle. A tak to je v pohodě snad. Takže jo, zahrajeme si Pou. Ano, Pou. Vím, že to není hororovka, ale na Robloxu a nikdo, jakože, to je jakože takový hra, ale někdo to udělal i na Robloxu, takže jo, dobré. Takže se dáme do toho, ne? Dobře, tak už jsme ve hře a jak vidíte, tak tady máme Poua. Moc to není, no, tak. Aj, ty vko. Feedbow, tak. Dobře, no. Jinak, jdeme do toho teda, a kde je kuchyň? Tady. Aj. Nějaká sklenička. Jo, jinak tady jsou více ending mode, takže moc se na to netěším. Takže asi všechny endingy teďka neudělám dneska. Asi jenom ten normální ending. Takže, jo. Key sushi. Dobře. Washbowl. Jak to, že seš tak... To co tady tohle? Jsi nějak nám... No to je jedno. Ej, kam utíkáš? Pojď sem. Ne? Ej. Ty bogo. Ale fakt nedělám tady tohle na schvál, lidi, jo. Je těžké. Banán! Šlupka od banánu. Zákeřná, no. Jak to dáme tam, to už si myslím, že je dobré. Dobře. Tak give. Čekaj. Jinak jestli vás zajímá, proč, jak vím tady tohle všechno, tak já jsem už vlastně něco viděl. Takže tohle není moc nového. Jinak tady je vlastně pro ty, co neví, co je Pou, tak je to vlastně jakoby tady tenhle. To byla jakože hra na mobily, tablety. Prostě to bylo normální hra, prostě jakoby takový mini pet nebo něco. Prostě se tam museli o něho starat. Jako já dělám teďka. Je tam všechno to, co tady máte.
Byly tam ale i minihry, co si pamatuju. Já jsem to hrál jako malý. Tak kuchyňošem jste ho museli dávat jídlo. A tak další, takže jo. Už teďka musím dát tady těmhle dvou. Tady by měla být nějaká tyčka. Jo. Ne. Co to? Tady tohle mě trošku jako štve. Sežer to, proboha. Tak ty to chceš sníst? No konečně. Já zapomněl jsem vlastně zmínit, že v té reální hře mu můžete změnit barvu. Třeba až žlutou tady. To rozhodně není creepy. Aj. Go get groceries. Dobře, no. Proč bych byl jakoby na něčem jel? Jestli nevím, co tím myslím, on vypadá, jakoby byl trošku na drogách. Ty. No. Dobře, to je 100% normální. On prostě to neví. Víte co? Udělám prostě. Oh! OK. No! Co to stačilo? No, že ty jeho oči. Že jinak ty oči, jakoby. On... Já nevím. Investigate behind the shelf. Paul is... OK, to je klip. What the f... OK, teďka úplně vypadá, že jako by byl na drogách. Že pardon. Ty. Zaspej. Oh, co to? OK. Oh! Že to není creepy. To rozhodně není creepy.
No, kitchen. Fuj! Mm. Exit the front door. To jsem čekal, že nebude tak lehké. Co to? Já nevím, co tam mám dělat. Protože já nemůžu tak dělat revive, no, já nemám Robuxy. Co chudej, ty vůbec. Aj. No co, tak to byl po hororovka a doufám, že jste si to užili. Zkusím natáčet víc a víc a nic nemůžu vlastně garantovat, protože no jakože teďka jsou prázdniny, takže uvidím, co můžu udělat. Takže čau.